úterý 4. června oslavili členové klubu seniorů Přístav třetí výročí trvání jejich aktivit v sále katolického domu společenským setkáním. Sál katolického domu zaplnila stovka členů, kteří v úvodu předali vedoucí klubu dárek a přání k narozeninám. Poděkovali jí za práci pro klub. Hostem setkání byl místostarosta Bučovic Jan Růžička, který popřál přítomným členům pevné zdraví, hodně elánu do další činnosti a klubu hodně úspěchů. Velmi rád jsem mezi vás přišel. Mám zároveň vyřídit pozdrav od našeho pana starosty, který není v Bučovicích, takže poslal mě. Oba nás velmi těší, že máme v Bučovicích tak aktivní seniory a máme úžasnou vedoucí klubu Přístav. To máme stejný názor jako vy. To bylo krásně vidět teďka z toho přání, to bylo moc pěkně připravené. Určitě nespíchne, že jo, protože určitě taková není vůbec. A je to opravdu pěkné, že už třetím rokem se takto scházíte a pořádáte nejrůznější aktivity. Právě jsme se o tom mluvili s paní Procházkou, že je to už několik let, co k nám přijeli z Olomouce seniori, říkali, vy tady nemáte žádný takový klub, u nás to je prostě naprosto běžné. No a naštěstí už máme a myslím, že funguje moc pěkně a přeji, aby fungoval i nadále. Hudební doprovod oslavy zajistila paní Šmerdová z Vítovic. Program dále zpestřili čtyřmi skladbami zpívánky a členky kroužku country tanců, které do výuky základních kroků zapojili i účastníky oslavy. Kdyby já věděla, že jsou v ráji rovný, opět aby já jim zabíjí.
závěr se losovala bohatá tombola. Senioři děkují za přízeň sponzorům, kterými tentokrát byly město Bučovice, květinářství EJA, domácí potřeby Kvapil a cukrárna Korábová. Klub seniorů Přístav spolu s městem Bučovice a zámkem srdečně zvou na kloboukové odpoledne ve stylu 60. let a extravagance v neděli 16. června od 14 hodin na nádvoří zámku. Pro účastníky jsou připraveny přehlídky klobouků, klobouková soutěž dětí ze základní školy 711, stylová hudba, taneční vystoupení žákyň základní umělecké školy, čerstvení. Vstupné je dobrovolné, v případě nepříznivého počasí se akce koná v dlouhém sále zámku. V pátek 21. června od 14 hodin se na náměstí koná Evropský svátek hudby, kde vystoupí žáci základní umělecké školy a zpívánky. Senioři z Přístavu se věnují nejen zábavě, ale také podpoře dětí z azylového domu. Na květnovém společenském setkání opět podpořili návrh uspořádat sbírku ke dní dětí pro děti z azylového domu pro matky s dětmi v nouzi v Opatovicích. Během setkání vybrali téměř 1700 korun, za které vedoucí klubu v pátek 31. května nakoupila ovoce, zeleninu a sladkosti a spolu se svým zástupcem odvezla dárek dětem do Opatovic. V současné době je v azylovém domě celkem 11 dětí. Poděkování patří paní Dagmar Machalové z prodejny ovoce a zeleniny, která celou zásilku vzorně připravila. Pracovníci azylového domu i maminky děkují klubu seniorů za dar i podporu.